Tady mám pár nových nástrah na Rujánu. Krásná barva, 20 cm. Vlastně jediný gumy, co budu brát, 20 cm. Krásná barva, 20 cm. To je barva mýho srdce, 20 cm. Odkounek jak malovaný, 20 cm. Nádherný. Jeden twistřík. Low camera baterie. A fuck. 20 cm. Černá gumička, jako Keller, to vypadá, třeba to tam ty štíky budou znát. 18 cm. Tak, ještě se vám já ukážu. Petru zdar.